Hlinecká sjezdovka zažila o uplynulé sobotě 8. února opravdový nápor lyžařů. Mohlo za to především nádherné slunečné počasí, kterého si lyžaři v kombinaci s kvalitním sněhem letos v Hlinsku ještě příliš neužili. I přes nepřízeň letošní zimy se hlineckému skiklubu daří udržet areál v provozu takřka po celou zimu. V současné době je již areál plně v provozu s dostatečnou zásobou technického sněhu na obou svazích a přes týden, pokud počasí dovolí, se zde lyžuje skoro bez front. Zmíněná sobota byla ale pravým opakem, o čemž vypovídaly i dlouhé fronty u vleku, leckdy sahající až ke ski restaurantu. Ani to však neodradilo stovky lyžařů od návštěvy zdejšího ski areálu, který se nyní nově pyšní zlatou medailí od zimního inspektora televize Nova.